Že a i lidi, já vás vítám u dalšího videa ze Skyrimu. Wow, tak to je drsný. Do, a já doufám, že budu ta smrtka, protože tato pozice je velmi obstruktivnější. Ježíš, ticho, on je k dispozici, to poznáme. Poznám, když je k dispozici, jo. Poznám. No já doufám, že je k dispozici, protože je to fakt super. Kaže, není k dispozici. Fak není to. Počkat, co tu mám? To jsem si to zase dělal na sebe, probovat. To je lepší brnění, to se nechám. Počkat. To je nějaký úplně. Počkejte. Tak, já jsem zpět a... To si na sebe dám. Aha jo, tak to je dobrý. Jak s tím vypadá? Moc drsně ne, jako. Počkej, tady byla štít a taková hama. Ne, nebyla. Štít mám. A co mám za meč? Schovej to. Ty. Vytáhla to ve stejnou dobu, jak jsem to vytáhla já, co když mě chce zabít. To by mohl být i nějaký dračí meč, že? Když mám dračí brnění, tak to chce i dračí meč. Ty založ to? Děkuju. Ty v takém sněhu běhat, ne. Ježiš. Teď tady u nás v reálu, teď fouká, jakoby mě to úplně připadá, jak kdybych byl v tom Skyrimu, jakože to tady fakt fouká. OK. Ta liška asi už není živá, ne? No. To je jedno. To mi je úplně jedno, jestli je živá, nebo ne? Sakra, minul. Stůj ty. To je blbá liška. To je fané. No ještě řekněte, že ne. Byla to trefa, já si myslím, že byla. Ale s těma šípama moc drsně jako nevypadá. Takže pojedí šípy. Uložíme to tu, tady. To bude naše pozice, toto. To budeme hrát vždycky, když budeme na teď. Nebo jako úplně vždycky ne, jako jo. Prostě jsme vybrali jednu náhodnou pozici, s kterou teď budeme točit. Sakra. Ach jo. Kde zase je? Jo, ona skočila bez tak dolů, že? Kde je? Je, ona si ze mě dělá srandu. Kde ona skočila? Sakra, kde je ta ženská? Nezdrhla. Ježiš, ty krávu nebíl, ona mě normálně žduchne. To je to. Já ji zničím. Takhle mě žduchnou dolů. Já ji tady hledám jak bláze. Teď ona přijde za mnou a mě zhodí dolů. Tě. Tak to ale jako... No ta je zlá teda. Tak. Kde si ty podporu? Ale odsud někde přiběhla, ne? Myslím, že jo. A vlci na ní. No ty krávo. Co budeš dělat? No dejte ji. Jen jí dejte. Ona ho zničila. Ty dětka. A jde za mnou, já jí úplně něco ukážu. Já tady mám takové... Pojď se podívat, to je taková díra tady. Pojď se podívat, hlavně mi prosím tě nevím. Pojď se podívat. To je taková díra a vidíš tam dole tu řeku? Vidíš ji tam? Já tě chci jenom žduch.
prasknou za každou prasknou těž duchla. Ticho buď, ty jsi mě taky žduchla. Krávo jedna. Moc. No tak to už je na mě asi už naštvaná, co? Tak ta už. Mě tak svítí oči, protože to je od té smrtky, víte, ale tak to je jedno, aspoň jsem. Aspoň vypadám dobře. Nebo trestně. Ale kdo ví, jako co tu potkáme? Tady asi někdo cheatoval. Já no. Já nevím, jestli jsem to dělal ve videu, ale nevím. Možná, že jo, ale já jsem Skyrim hrozně dlouho teďka nehrál. Bože, oni zabijí mě. Čivo. Nech mě? Ty že tě zabiju. I've been looking for you. Ty jsi kurýr jak asasinový. Ah, a letter. Looks like that's it. Got to go. Co? You there. The Dawnguard is looking for anyone willing to fight against the growing vampire menace. What do you say? We're vampire hunters. We search out and destroy those bloodsucking scum wherever we find them. Nebo tři možná jsou. You're not paying attention. Já se s tebou hezky povykládám a pak se budu věnovat tam těm. Haven't you heard that the Hall of the Vigilance was destroyed? The Vigilance mostly hunt down Daedra worshippers. Which is why they got torn to pieces when they went up against vampires. That's why our leader, Izran, is re-establishing the Dawn Guard. Real you serious dead. Vampire hunters. You're the one they call Dragonborn. Ano, your lies fall on deaf ears, deceiver. The true Dragonborn comes. You are but his shadow. When Lord Mirak appears, all shall bear witness. None shall stand to oppose him. Prosím. Ty si jako myslíš, že já lžu, jo? Dobře, tak jdu teďka lože, teď se ukáže, kdo lože. Tak, na ně vojáci, dejte jim. Pítka. Vojáci, dejte jim. Ukažte jim, co to znamená být lhář. On je lhář. Prostý lhář. Tak a teď vidíš, no? Teď kdo je lhář, no? Co ti on říká, že já lžu? Že moje lží někoho neušla, nebo tak něco. Parchan, hedio. Takový Parchan? On mi řekne, že já lžu? A jako co jsem mu nalhal. Ještě sledku tu zabil lháře. Samý lhář. Ještě takový bordel tu udělal. A to jsem já čitoval, i když nechápu, kolik jsem tu toho dal, ale tak... Pla i R. Pla C. 5, 9, R. No ta slepka už nejde vytáhnout, jo, to jsem to zase provec. Jsem chtěl dát do... Moment. No počkat, mami. Jestli nemám, tak to jsem fakt blbý. Jo, mám, jde, jsem dobrý. Jak s tím vypadám? O, oh, a to je tež drsná, mně se víc líbí tam ta. To je takový čert toto, ale tady ta je dračí, to je hezčí. V takém bordelu tu budem chodit. Vemte vysavač a vysajte to. Ježiš, vysavač. V této době, no nevím. Za modrou vodičku. Přesunem se někam. Kam bychom šli? Tam půjdeme, ty. Do bílého průsmyku půjdeme. A třeba už tam nebude sněžit. V bílém průsmyku myslím, že nikdy nesněží. V bílém průsmyku ne, tam jsme jenom byli na takových horách. A... Já nevím, jestli v bílém průsmyku sněží. Ne, nesněží. Vampire hunters or something in the old fort near. Jo, kámo, buď v klidu, jo. Mě nemá.
Já jsem... kde máte svého vůdce? Mám s ním prý mluvit. Mě úplně ignoruješ? Koho miluješ? Takže ne. Již vy se úplně překřitkujete, jako mám poslouchat. Jak se překřikovali na úplně. To prostě bylo. Kde máte toho vůdce do prčí? Vůdce asi bude král, co? Když je trošku divné, jak mohu otevřít, když zrovna skočil, no to asi jako... Hej, nehně. Dobrý ráno. Ty jsi vůdce? Kaš? To není koruna. To jsou jenom uši. Teď jsem váš vůdce já. Bože, chudák ten král má tady nad hlavou. Ok, ona po mně opakuje, takže... Ona dělá to, co dělám já. Pojď nahoru, já jsem tady, nahoře. Utěk, pomoc. Honí mě nějaká kráva. Utěk. Jak se mi obelhám. Co je? Jo. Utěk, pomozte mi, vojáci zlatí. Tyže, já tě do toho zhodím. Kam, ty mám spadl. Ježíš, utěk! Sakra, kam teď? Ježíš, Maria, to je kráva, nehnědý. Nebo na tebe vytáhnu svůj ohnivý meč. A ona je nesmrtelná, víte o tom? Dívejte se, vám to ukážu. Koukněte. Tebe ne, co by si hnusná. Počkat, víš co by ti mohlo pomoct, když jsi taková hnusná? Tady. Klobouček. Proč jsi ho zhodil, ať máš krásný klobouček. Jsem ti ho koupil a ty ho nechceš nosit? Ach jo. Hej, dej ty na hlavu nějaký ten hrnec, jo? Víš, jak ho dělá nějaký. I finally found you. I want to join the College of Winterhold, but I need help with my wards. Can you teach me? Vlastně, já tě budu učit. Really? Great. Okay, so first, a co tě máme jako učit? Ward, bojova? Tak pojď si to rozdat. Get your ward ready. Come on. I don't want to hit you until you have your ward ready. Ve chvíli, kdy na mě studenti zautočí, mám použít ochranu. Takže se mám bránit, jo. Dobře, jdu do toho. No počkat, ještě na mě nezautočili. Oni na mě mají zautočit tady nebo tam? Já myslím, že tam je taková ta šípka. Dobře, ve chvíli, kdy na mě studenti zautočí, mám použít ochranu. Jsme dva, takže. A jací studenti? Tu jako někdo studuje? A jací studenti, kam až jsem to moc nepochopil, kde máš studenty? Maybe you can help me. Ty jsi student? Oh, come on. I don't want to hit you until you have your ward ready. A ty jsi na mě ještě nezaukočil, takže. Come on. I don't want to hit you until you have your ward ready. Jako mám tě zmlátit? Fakt? I don't want to hit you until you have your ward ready. Dobře. On to sám chtěl, on říkal, že on je student a teď mi říkal, tak do toho. Tak jako, co si o sobě myslíte vy, vojáci blbí. On mi to řekl, nebo já nevím, já jsem to nečetala, ale tak to mu to řekně dost, tak mi to řekl. Asi
Je trošku zima, co? Hm. Tak raku, dítej, teď jsem úplně v pasti. Výborné. Taky mám štítivý stíračí. Jsem si ho koupil. Tu máš. Tu máš. What? Nová úroveň. Dobré. A za to jsem si zasloužil. My nemáme žádné uzdravovací lahvičky. Já myslím, že jo, máme tu nějak něco, no. Si ještě vezmu a stačí. Zdráme. Vedle. Netrefil se, no. Tu ženskou tam nechám. Kdyby já jdu pomoct. Kdyby tady byly Ender Pearly, bych ji tam jenom hodila, už teď tam byl. Já se jim schovám asi tu ten most, co? Vedle. Pozor, raz, trošku to mrzne a teď je ochladí. Ještě zase opět budeš teplý jak teplouš. Budeš teplý jak teplouš. What? Dělej mu ženská blba. Bože, ti dám hned. Ty. Pojďme, musí jít, vedle. Tak mě, šaj na mě. Jsi pokora, hnusná žlutá. Ty jsi žlutý. Šéfe. Ej, já to nepřejáníš to trošku. Já ti tady řeknu šéfe. Dobře, teď na to druhého. Trošku používáte ty luky, na co vám to je? Musím se moc neochránit, protože mě zjistí. To vás neochrání. Proti mě. A na uzdravování. No co na ně, uzdravování, to je na ubrání života. Sakra. No jedna, to je fakt pomůže. Dobře ty, kam jsi trefila? Kaš? Do hlavy. Ne. Do ramena. Bych si to dalo říct? Je víno, kámo, no dobře. Díky za víno, kámo. Čau. No mi dám víno, to je hodně. A co jsi měl ty? Jo, to už jsem asi prohrával. On se mě ptá. Jestli ho můžu učit, ne? Teď mi říká, tak do toho? No tak jsem do něho šel, ježišmarja, tak... Já jsem nevěděl, jak jako učit, to asi pěstna jsme měli, co? Já jsem jenom tak bouknul štítem. Ne, a on už na mě hned zautočil jako. A ti vojáci pak tež. Prostě nechápete. To je můj kůň vlastně. Tak jo, jedem. Uložíme to tu. Tak uložit. Jedem pryč. Bojovníci, jo. Bych měl nějaký pěkný meč. A ty nemáš koně? Ne, tam budeme muset běhat pěšky. Víte, jak tam běhat? No dobře, já mám koně, ty nemáš. Dobře. A proč jsi tam nevzal? Tam byl ještě jeden. Tam jít, jo? To je blba. Hej, vlk. Ale pojď ke mně, mám tu vlka. Jo, by to luk, co? Není problém. Není problém, my můžeme střílet i z koně. Což to asi nikdo nepochopil, ale můžeme. Stůj ty pitomče. Tam je, ne? Dobře, vlk nám uvolnil cestu. Děkuju vlku. Jsi moc hodný. Ne, jde po nás. Já nebudu čekat, až sem přijde, utíkáme. Zdráme. Hej holko, jsi v pořádku? Ochráníš mě před ním? Ano.
Ježíš, ten pták mi jenom letěl přes mého koně. Jo, tam budou asi banditi, co? Nebo vojáci? Ze začátku tam jsou vojáci, ukáž? Vojáci. Ze začátku jsou tam banditi, ale teď jsou tam vojáci. A nepůjdou po mně, hena. Jakože bych se tam s nima ubydla. V pořádku? Jste oni? Jste oni, dobrá, děkuju. Ale nevadilo by vám, kdyby jsme tu přespali? Myslím vás, odsuňte si toho koně. Já tady chci tady žulat. Ale čestá. Na podklátej, no. Jak si s tou leze? Jak si s tou leze? Tak entrem se na něho nasedu, tak asi entrem zpátky, ne? Jo. To jsem nějak blbě, jsem, já už jsem se bavil, že ho budu muset zabít, jo, takový fajn kůň. A ty hlídáš koně? Nebo k čemu si? Jsem tě asi urazil teďka, co? Wow. Já jdu vyhazovat věci. No proč, proč vyhazovat? Můžeme to dávat do česky. K čemu vyhazovat? My tam něco dáme. Protože já chci tu jejich brnění. Já si chci s něma hrát. Tak, tam ještě dám do té česty. Rychle něco tam musím dát. Svatební šaty. Já se ožením nebo svatební věnec. Fuj. Ježíš Maria, jak mi můžu dát něco takového. Jak tu mám jako na sobě, si děláte srandu. Tu mají být i ty dračí boty. Jo, no jo, já chci to brníko, to by musel jednoho z vás zabít. Budeš to... Počkat, ne, ten tady hlídá dobře. Kdo z vás zemře, nějaký, co se mi nelíbí? Ukáž, jak ty vypadáš? Dobře, to je fajn, ty jsi fajn. Waiting, insufferable waiting. Ach jo, kámo, promiň. Já, fakt, ty se mi jako docela líbíš, ale tak. Jako ne, jako že je dobrý, jako voják prostě, že ne, jako že by se mi líbil, jo, ale tak, no, prostě, že je dobrý, prostě. Pardon, kam, já nechtěl, jsem to musel ale udělat. Ten meč máme, ne, snad. Počkej, ten meč máme, ne, snad. Počkej, máme ho? My ho fakt nemáme, jako vážně, my nemáme ten kšumský meč. No jako ale s tímhle tím mečem tady chodit nebudu. S tím ohnivým jako se sebou, jen ještě by mě někdo zatknul. Tak dám si meč na sebe. Dám si toto na sebe. Mám Something work? S tím štítem asi těžko, co? Oblečení, schovej ten štít. Schovej ho. Sakra, kde máš ten štít? Jsem asi slepý, nebo já nevím. Tu je. Schovej ten štít lovkavě, jo? Tak jo, teď jsme vojáci i my. Když trošku divní, když nám svítí oči, ale tak. To na tom je. Vrien! Jak se máte? No, já nic nepotřebuju, já tady jenom hlídám. No, a proč ty tam stojíš, jsi ty normálně? Proč nejdeš jdeš do hradu? Ach jo, no a ona mě asi nepoznala. Kamo? Yes? Need something? Stay alert. Never know when those stormcloak dogs might charge. Dobra. Keep an eye out for trouble. It's only a matter of time. To mi teď líbilo, co on řekl. Když jsem to nestihl přečíst celé, tak jak on to divně říká, jako úplně. Prostě
Jak to chytit? Jak to na... A další pokojky. Počkej, jde tam les? Vyšle mi papca, to dobře rukou. No, nechci jako vědět, co tam bude. Ale jestli vás to asi ruší to letadlo, co tu u nás lítá. V reálu, u nás, jo. Vás to asi ruší, že... Počkejte, ono odovatí brzo. Lehká zbroj se zvyšuje na 19. Takže nová úroveň. Ty všechno vezmu, já ty dopisy a ty knihy v tom... Ty já... Ty bo. Ty mě jako takhle straší, že jo? Co? Jaká škoda, proč tak šepa tady nikdo není? Pojď, já ti dokážu, že tu nikdo není. Vidíš jenom vojáci, vidíš to? Vojáci tu jsou jenom. A vojáci jsou naši kamoši. A to je co, to je východ? Ano, ovšem. Vystupneš si na to, prosím, já ti chci něco ukázat. Koukej se, jo. Koukej se, víš tu? Pojď tu. Pojď tu. Aha. Oblíbené. Nechci to. Co to? Ohnivá střela, ano. To je co? What are you doing? Ajajaj. Oblízané, tak to už můžeme zrušit, dáme si tam ten meč. Víte, jak tam klačí, pomoz mi. No já ti tak budu pomáhat, která jedna, ty jsi mě předtím zhodila, ty jsi jako myslel, že já budu s tebou. A ani náhodou. Čau, kamu. Kam půjdem? Dáme si pivo? Nemáte tu pivo? Nebo víno jsem dostal dvojaka. What can I do for you? Wow. Ty generála, čau. I'm itching for a fight. Certainly. Be careful. Ona je jako docela milá. Ona mi říká, že si mám dávat pozor. Ty určitě štrnáct. Díky za prachy, kámo. Ty k ní si též vezmu, ty se mi též líbí. Kam si tu máš jabko? Můžu si ho vzít. Díky. Já se ho hned spapám, to jablíčko. What can I do for you? Já se jdu spapat. Mňam, mňam. Jabko, kde máme to jabko? Tady. What can I do for you? Ty jo, a ten tu má luxusní, ty jo. Jdem si zahrát? Tak počkej. Hraje se to tak, že já mám červené vlajky, ty máš modré, jo? A musíme si pak stoupnout na tenhle stůl, každý prostě na každou stranu, jo? Jana tady, já tady, ty tam, kámo, vojaku, jo? A pak, jak mě sleduje prostě už, no a pak musíme prostě kopat na sebe ty vlajky. A kdo bude mít míň vlajek, ten vyhrál, musí spadnout na zem a ten, kdo bude míň, vyhrál. Dobře? Tak pojď. Pojď. No proč, co já mám jako hrát sám? Ty jsi blbý. Ty tež. Nebudu rušit. Tu bojovnici se vezmu, ale se pojď za mě. Ready, let's go. Ready, let's go. Čekaj, zavřem ho tu u knuranka. A jdem nahoru po žebříku, když takový žebřík, ten by se mohl propadnout. Jo, to je fajná helma, to bych chtěl. To chci tu helmu, to se někde musíme najít. Čau. Co jsi to jako ukazoval? Jsi zkoušel, jestli ti bije srdce, je moc lak? No nic, jdem dál. To get one of those rebels. I really miss traveling like this. Walking the breadth of Skyrim has always filled my heart with excitement.
Jakou kartu máš? No, pravý bandit, nic, jenom peníze. Jo, ale jako nechtěl bych takhle umřít, jako. Jo, ty ostny jim tu necháme. U nás zničila jeden ten osten, asi byla tak vzteklá, že nemůže do hradu, že to tady rozmatil. Ty jsi tu počkal, no ty jsi hodně. Jeden. Já bych to ještě pro jistotu uložil, aby mě třeba nikdo nezabije. Tak vždycky to uložím, už natočíme 30 minut, sakra. Tak to už je doba teda, no. Musí ti ty oči úplně na tom koni, ne? No jedno oko. Musela si do mě strčit? Já vím, že chceš, abych šel jako rychle, ale ty bys si měla pomůcť, ty nemáš žádný koně. Tam tyž byly ale koně, proč jsi tam nevzala, zmohla. I'm on my way to Solitude. I was born and raised in Skyrim. Na našem světě jsem netoulej. Na něj, dej mu. Tak co? Takový chudý, to jsme ani nemuseli dělat, co? To jsme ho mohli nechat jít. Tam zase mě to je, viděli jste to? Teda, co tam? Vlk. Dva vlky. Dobře, takže ale kudy teď, tečka? Kudy teď, teďka. No vlastně nevím, tam je kráp, ten je ještě v pořádku. Já doufám, že tu nebude nějaký tygr. Nebo šelma, prostě něco. Děti moc si sem běží. Au. Vidím. Hej, koníčku. Jak budeme říkat tomu koňovi? Třeba... Jak mu budeme říkat? Vymyslíme mu tež nějakou přezdívku, třeba... Já nevím... Blížka. Tady je. Vlkodlák, bo se bude jmenovat Vlkodlák. Takže Vlkodláku boukneš tady tu ženskou ocasem. Na mě už totiž štve. Moc dobře vím, že ty zabila moje lidi. My mother was a strong woman. She's the one who instructed me on my sword fight. No a cože tvoje máma silná žena, jako to mě nezajímá. Tak jsi silná i ty, no. Co to tady je? Co tam je? Upřená lopata? Že ty jsi koho pohřbila? Každou berem? Nic. Jenom byl. Aha, ono tady asi něco vykopat tady. Na něj, vikingové! Au, ty jsi mi sekla, ty plovko jedna. Nepoznáš svého? Aha. Taková blbka, ona nepozná svého. Jo, to je všechno. Chůdak. Mám rybka, kniha. Výborný. Wow, diamantová dýka, to beru. Motýl? Oblečení a boty, kůj. Hodíme to někam. To je kosti. Boty. Teď to oblečení někde máme. Takže kde to je? Kam jsem to zase trčil? To oblečení nechci, co má ona. Tady. No není to krása. Moment. Má to malý háček. Ach jo. Má to malý háček. Ty jo, hej, ty padáš.
vypadá, že jako sněl to nemáš ráda. Tak jo, to by mohlo být dobré. Dobrá. Vyřešeno. Počkejme, já tam mám koně, ale... Zabil mi ho ten mamut určitě, že? A to je kdo? Jo, to jste vy? Čau? This doesn't concern you, friend. Co jsem ti zas prove? Don't make me tell you again. Get out of here. Kámo, jestli chceš bitku, tak ji máš mít, kam. Jenom mé pozdravím a ona mě vytáhne kladivo. Fakt to podělá. Takže teď chtěli bitvu mají. Pane. Já jsem vás normálně slušně pozdravil a vy prostě vytáhnete kladivo. Ty máš taky med, jo? Oni je zabili! Oni mě zabili! Tak ale to ne. To ať si nějako nepřeju. Ne. Tak teď jako takto si tu bitvu zasloužil, jako. Ale na mě prostě sprostě vydal to kladivo. Tak jo. Takový sprosták. Já za ním nepřijdu. On vytáhne kladivo, ne? Nebo to bylo jako velké kladivo, pode mne meč, no. A kde mám to koně? Jo, počkej tady. Jo, tam je. Počkej, co tam je vzdal, co? Proč si? Toto jde vykopat. No a k čemu mě jako lopata nepotřebuji? Na mlácení to nepotřebuji, mám meč. A já zas jdu pryč od toho svého, co to je za rostlinu. No fuj. Kdo natočíme? 37 minut. Bych to dal dneska do hodinové. Když ke mně? Tady je místo pro dva. Sedni mu na prdel a jdem. Sakra. Tak, tak. No jo. Já dneska budu asi natočit jenom Skyrim. Jsem měl v plánu natočit třeba i Vovko, ale... Jako ne World of Tanks. Jak se to jmenuje? World of Warcraft nebo něco takového. Prosím tě, počkej mě tady, jo? My si musíme zase vyřídit nějakou práci. To je najdu. Jdeme. Jo, a to bych chtěl mít doma takovou vodu. Ano, ty jo, to bylo pěkné. Tady podle mě je něco hodně ošklivýho. On jde na mě teďka, víte? Všechno je to ulíbené. Rychlo zdravací. Ty kámo, já pracuju u vojáku. Teď mu dejte do mě, no na ní. Jo, jste to? Jo, to jsme tady? Fakt? Dáme tu tak 5 vojáků. To už bychom mohli dát, když jsme pět. Jinak teda 7.
Dalších pět. Je to nás 12 nebo kolik já nevím. Děkuji vojáci, bez vás bysme to nezvládli. Říkám ne, protože jsou ženskou. Ty to. Tak to je hodně vzácná věc, to, co jsem tady vzala. To je hůl zombie. To je jako... Co to mluví? Listen, hear me and obey. A foul darkness has seeped into my temple. A darkness that you will destroy. Pomoc. Mě to chce určitě zabít. No a teď nevím, co mám vyhodit, jo. Ale tu hůli já chcu, to je od zombíka. To já potřebuji, já vůbec nevím, co mám vyhodit. Všechny, tak? Teď si tady vyhodíme nějakou kravinu. On většinou i ty diamanty to zatěžil, takže... To nemá, i on to má čestu ten obr, ale já pak nevím, co tam mám dát, jako. Vidíš, my můžeme něco sníst? Lidi, já si musím odskočit. Pane bože, vydržte chvíli, jo? I když pro vás je to jenom sekunda, takže čekejte, jo. Jsem zpět. Byla úleva teda. No dobrý. Já všechno kolem tady, no, výborně, teď budu jít toto kolem. Když ti mě je úplně blbě z toho. Teď si kdo... To na mě mluví? Neznáším, když to na mě mluví. Počkej, on tu má mít batoh. On tu má batoh, ale... Tenhle ten chlap tu má mít batoh. Není překrytý tím kladivem nějak? Bude podívat. Ten chlap tu má mít dávat batoh, on tu není. Sakra, kde má ten batoh? Opravdu, on tu má mít batoh. Ježiš, fuj! Já jsem se lek, že tu na mě něco skáče, ty. Ty, kde je to? On tu má jenom svůj vlastní batoh, ten chlap. Prostě nechápu, kde zmizel. Keep an eye out for trouble. It's only a matter of time. Počkej, chci vyzkoušet to. Keep your guard up. Tu zombie. Keep an eye out. Tu zombie hůl. Hůl zombie. Zase ho oživím. Jo. Kde mi teď bude pomáhat, když mě třeba někdo napadne. To je dobré. Keep an eye out for trouble. Počkej, takže já si doprava. Dám to a doleve ten meč. Funguje to tak jako? Jo. Jo. Super. Dívejte, on je prostě můj teďka. Ty on žije? No ne, chodí. Ano, to je pravý zombie. Jde oživit i obě? A můžu oživit vojáka? So long since jak jako vysokou vodu, ono si musím dělat tu srandu. Já ho chci oživit a basta. Ježišmarja, co ty dělá s těma rukama úplně. Ty tam máš neviditelné dítě nebo co? Neviditelné dítě. Ty jsi tu se mnou, kámo? Ty teď jako budeš žít už navždy? Já mu říkám, vždy se mnou kámo, ty už budeš žít navždy a teď, ty. A jedu, vole. Chci si dělat takové zvuky, fajn. Úspěšně místy nevzbírám místy. Jako místku, já místky nevzbírám, já co místku, tak to strž do pusy, ne? Čemu to ta voda asi je? Počkat a počkat, jako já na tom koni mám i tu hůl.
On to vypadá teda pěkně divně. Stůjte, stůjte, jeleni, já vás jenom zabiju. Stůjte, stůjte, jeleni, já vám teda zabiju. No pojď sem ty. Ty mě ještě budeš zdrát, jo? Ha, pozor! Jo, jeleni, já vás varoval. Ta šelma jako nedá? Já bych tak chtěl mít ochočenou tady tuhle tu šelmu. Kdyby na mě byla hodná, aspoň to já bych ji tak chtěl. A ona jde hned po mně. Šelmo, ty jsi bůh! Pomoc! Ženská, tak mi pomoz! Po mně šelmo, jo? Ty vybral jsi špatný člověk. Kam. That's the last of them. To je takový parchant. Stop, right there. Takový parchant. A jako to teď jsem zase... Jo, to jsem už... Tak to je dobrý, to se mi líbí. Tak ale takový parchant, nemá. Já teď beru koně, kudy jsme to jeli, já chci totiž zabít, já jsem zvědav, co s něho padne. Jo, ta šelma na mě přepadla, ale jak mu dávala, ne, prostě úplně. On se nemohl ani dostat. Takže jeleni teď poběží jinou stranou, protože já to teď beru trošku. Tak, tady nechám koně. Vezu, tak. A teď, kde se tu vzal ten bandit? Bandida si skočil z vrchu, ne? Prostě teď by mě zajímalo, kde se to vzal ten bandy. Ano, náš šťastný zamilovaný párek. No jo. Ale kde je? To je ta šelma? Podmíliš po mně, jak tu tebe. Tak to bude pozice. Škoda, no. Hodně velká škoda, kdyby šel živit, tak by mohl být můj. Ach jo, kde zase je ten chlap? Co tu bez tak někde prochází teď? Jo, já toho chlapa najdu. Já jsem tady tak běžel a on mě našel. Takže ono buď je tady nějaká jeskyně, nebo s tím koněm mám asi zajet dál, co? On může být kdekoliv ten chlap. Tam je? Je to on? Já myslím, že to nebo je? Kámo, jsme na tebe dva, jako dvojce. Teď mám rázivé, co? Teď ti nás dá. Ukáž, co máš? Kde já? Šperhak, to myslím, že ještě může. Vrah má vysokou odolnost, bože. Kolik je tu ještě těch lidí, co mají vysokou odolnost, jo? Počkej, já jdu najít tam toho a druhého vraha, to je tež vrah. Mě přepal totiž, z ničeho nic. Jsme si tu šelmu měli nalákat někde tam, kde... Jo, tady jsme to zabili. Takže ten vrah může být... Počkej, jak kdyby v nějaké kriminálce, jak to vyšetřuje, ne? Kde je ten vrah prostě... Skoda, že to není policijní oblek. To úplně vyšetřuju, ne? Prostě, kde je ten zločinec?
Tak já si beru koně a jdem dál, třeba ho po cestě najdem. Jo, já si myslím, že ho najdem. Však on někde bude. Skoda, že třeba na mapě nejsou vidět lidi, třeba nepřátelé, přátelé, třeba nepřátelé červená tečka, přátelé modrá tečka třeba, víte? Kdyby to takhle bylo označené, jo? On je? Mě většinou bývají někde tady, ale tak když tu není. Nebo on na mě mohl přijít i ze zadu, jako tady někde. Co bylo tady brál? Mám nějaký divný zvuk, to byl brál. Toho vraha dopadnem. Měl takovou tu divnou masku černou. Jsem poznal. Že bych jsem ho už našel? Ne, no není volen, ale tak. Kámo, taky zločinici dovolen na takového. Jsi ork? A jak jsi ona? Ne, to je holka, ne? To je orbička. Počkej. Počkej, jak se ona... Počkej, já jí chci dodělat tu krávu jedna. Nehybej. Nehybej tu krávu, já si chci dodělat... Ty jsi taková plupa, já jsem si chtěl dodělat sám. Já jenom jí řeknu, ať počká tady, ať už za mnou. Ona se jako někdy ale hodí, ale tak... Kdo zrovna teď? Při boj, no, kůň mi v liní utekl. Tady. No, tak to vrahu už asi nenajde. Možná někde tady v těch lesích, jedem. Ty a to je dobré, jak je prostě tady. Počkat, ale tu hůl si chci schovat, už já nepotřebuju. Třeba zase někoho najdu. Mám ještě tu hůl? Nemám, dobrý. Já radši budu jít do co ten meč, jo. A jo, jeskyně. Vlkodlák, no. Vlkodláček se jmenuje náš. 53 minut už natočím, ty. Ten čas letí a ještě, ale dneska natočím video. Zase. Půjdem do jeskyně? Ke konci to můžem zkusit. Ke konci. Koníčku, schovej se, jo. Tady. Takže vlkodláčku běž se schovat, jo, někam, hlavně neběhej za náma, jo. My totiž tady teď máme právě, a jako ta ženská je kde? Tu jako mám bojovat bez ní, no dej ní. Tak papa. Tam je. Ví jak sletí, kde? Sletěla? Ne, nesvatil. Jo, to je já. Jsem si říkal, proč se mnou bojí. Tak počkat, to musíme ještě zabít ty dva vrahy, sakra. To mi právě, že vůbec nechce dělat. Nemáme tu něco lepšího? Ne. Ani ne. Kde mám to koně zás, no tady? Takže vlko do láčku jedem. Jedem se podívat na ty obry, co nás zabili. Kdyby budou někde tam, to asi procházet určitě. Jo. Že by to byl ten vrah? A on je takový divný, to není ten, co to bylo předtím. Není, to je ten vrah. Zloděj? Ty jsi mě chtěl ukrást, jak? Já bych s tebou mluvila, ty bys mě ještě ukrást. Blbeček, ty myslíš, že já mu na to skočím.
Já tady mám napsané, kdo co je, protože on nevěděl, že já to vím. Ale jako ten kuň mi... Sakra, už nejsou enderpearly. Když ale to by bylo nereálné trošku. Ten Skyrim je ale docela reálná hra, jako. Nebo jako není, když do něho sekáte třeba ho asi pětkrát, jo. Ale tak, jako, dívejte se, ta grafika, jo, ti koňové prostě... Není to kostičko na Minecraftu, to je reálné prostě, jo. To je docela jakože... Počkej, jak se skáče? No? Dobře, víš, co je my tady máme další úkol, jo. Kámo, netám, tady. Si to uložím. Já chci letět do vzduchu, ty jo. Uděláte mi to? Děkuju ti, naučím se díky tobě lítat. To je výhled, co? Aha, tak tam je za tou skalou voda, takže tam se tak můžeme pojat. Já chci ještě jednou letět. Já potřebuji, abyste mě to naučili. Poporujeme. Neohaní se s tím jako tak to mám tam dát 54? Čekat, co to udělá s jedním vojákem, jo? Svrň? Chci ucvrnit pro kamer. OK. Třeba bych to vyhodil do vzduchu. No to jo. Už jste mu teda dal. Letěl? Na pravé dvěze. Tak já musím letět vždycky, jo. Ne, to je. Vedle. Oba dva. Jste vedle, jak ta jedla děje. Počkat, kolik jich tam zbyde, když jich tady dám zase 54. Taková hromada, ty jo. Svrnkyní si. Mám to, to je úplně jak nějaká bitva prostě ve filmu. No to bylo hodně rychle, ale kde je ten druhý jako? Kde jste ho schoval? Řekněte mi to, já ho stejně najdu. Já po něm budu pátrat. Až to najdu, tak je to vás. Není on pod ním? No. Kde je ten druhý obr? Questa. Nevím. Stay alert. Never know when it was. Byli tu dva, ale... Tady je. Já jsem tam ho našel. Pěkný ruk, no. Jedem. Už nám začneme 59 minut. Už skoro hodinu. Jedna minuta a končíme. To byl zvuk, co jsi udělal ty? Tam to dělám s těma paruhama, ale. To takový... No, jo, do hlavy mu kope, ano. Je, mám parohy, tyjo, tak to si někde vystavíme, pojď, jeden. Já... Na hill v bílém průsmyku mě chcou zabásnout. Tak jedině, kdybychom se nechali fakt jako... Prostě... Zatknout. You have committed crimes against Skyrim and her people. What say you in your defense? You're going to...
Raczej zemrzeć niż i dusza od małych. Haha. Kamo to sobie wezmę, okej. Ale nie budu jako. Myslím, že takhle? Aha. Je tak. Čekat. Což je, no. To je hezčí. Vytvoříme si nějakou vlastní tělo. To ne, to já chci nějakou pěknou. To já chci tuhle. Ty má být úplně černoška, nebo úplně až tak bílá, že já nevím. Necháme ji úplně bílou. Co to je? To ať, to necháme to. Pehnout to. Mám jádu. Nechcu. Nechcu. Tady mění co? Tvář? To je nechám takové, jak má. Výška nosu, šíř. Či? Tady můžeme nechat takové, jak má, ne? Obočí to necháme takové už. Ústa. Takové. Teď ty vlasy blondiata. Nechám jí to jak má. Ne, pěkná s tím. Jaké to měla? Tyhle, že? Takové jí to necháme. Dobře, už máme to potvrdit. Já nevím, jak se ho jmenovat. Ale pane, tenhle chlap chce utéct. Pane, pustíte mě, nebudu udělat nic od něho ošklivýho. Jdem spát. Tak. Ano, to je nejpěknější. Co to ještě nebude? Vampire hunters or something in the old... Bude to královna. Já z ní udělám takovou krásnou král. Sakra. Teď jsem v pokoji, víte, takže je teď vlastně slyší mě to bzuč, já jsem úplně jako by... No, tady. Tuhle helmu měl ten vrah. Protože my nemáme žádnou korunu. Možná, že máme, já jsem možná nedával pozor. My fakt nemáme žádnou korunu. To jako vážně, a co to mám? Máš. To jako si budeme muset ještě hledat korunu. Tak to bylo. Počkat. Tu helmu nechci mít pro sebe, ani toto. Co to je? Že nechci mít ani takové. Jo, to necháme, téhle rukavice. A počkat, chce to nějaký slušnější meč. To ujde. Be careful. Jo, ale kde mám tu korunu, že? Jo, počkej, už vím kde, já tady mám barák. Na teď mám hodinu a 4 minuty. Jasně, udělám královnu a už to budeme končit. Čili se ono nemá tahle ten kvůl. Rychle, rychle. Já tady mám dům. Jestli se to vypne, tak to vůbec nevadí, jo? Protože my jsme to stejně chtěli ukončit, jo? Takže teď uvidíme, jo? Uvidíme. Dobře. Dobrá. A jdeme pro tu korunu.
Já vám pak ještě ukážu peskvělou tu... Jak se tomu říká... Sekeru. To je úžasné, počkej, nepřehlíd se mi zas tu korunu. Ona tady je nějaká koruna, to já vím. Jo. A mám si takovou, tak prozatím vezmem tu. Jakou si mám vzít, červenou nebo tamtu? Já nevím. Jaká je hezčí? Já si vezmu asi tuhle, to je taková. Nebo nehodí se víc k ní, tak já jí dám prostě tuhle. Oblačení tam, hodím tam do té česty. Tuhle. No a máme si královnu, teď vám jdu ukázat tu sekeru. Počkej, já zavřu ten svůj pokoj, ať mi tam nikdo nevleze. Tak, počkat, to mám tady, že? Jo, já myslím, že nic? Jak to? Sakra, jsem tu měl mít takovou skvělou sekeru. Kde ji mám? Kde ji mám? Kam z ní schoval? Pomoc! Nemám svůj sekeru! Já tu svůj sekeru! Sakra. Co? Jak to čumí mi teďka? Nechci tě vidět, jsi zlá. Kdyby byla tady? Nic. Ty krávo, kde je moje sekera? Takže jo, já doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak dejte like nebo odběr, pokud mě ještě neodebíráte a uvidíme se do dalšího videa, čau, čekáte, ještě si to uložím na pro jistotu, čus. Jo, já pak nevím prostě, já vůbec nechci ukončit video, já jenom se chci už na něho podívat, takže já ještě musím natočit fakt jedno, takže čau, čau. Mějte se hranolkově. Čus. Jo a pokud někde pojedete ještě na dovolenou, tak super. Ale já už myslím, že ne. Čau. Už nesmím kecat, už to musím ukončit. Čau.